No, mám plán. Víte co? Zlikvidoval diverzanta, zaujali jsme pozice. Hodně štěstí, hoši. Hodně štěstí. Já. Taky. Kurva, já nemám záznam. Já taky ne, fakt. On druhý je? Trochu ti ujíždí. Jeď, vole! Jo, teď se snažím, vole, co mám dělat? Kámo, proč brzdíte, vole, do tý první? Proč tam brzdíte? Ječe, ještě ho možná dostanu, ty vole, chuligána. Ty vole, já mám warning, vole, já nemám křídlo. Brbo, ty jsi takovej debil. Kámo. No jim to ne... To jim to nedrží, ale vůbec. Já nemám křídlo, hoši. To je čurák, ty vole. Kámo, pojď pro hardy z prdele. A jsem stejně beznadějně poslední. Ne, kámo, já předjedu toho špačka. Já jsem na bodech, já jsem na bodech. Yes, já jsem na bodech! Kámo, dva spiny a jsem na bodech, tak to jsem ještě nezažil. Dám to na médium, jak dokonce. Ne, dáš, kámo, už v 11. kole je to problém. Řekni, jo. Ať. Tak to mi vůbec nevyšlo. Mám ho, určitě ho mám. Ať. Ne, nemám. What the fuck? To je nějaký naspíděnej. Desárek nesklamal. Kurva, send it. Senduj to, ty vole. Vypl... On už nemá, on nemá Yaris, už rašovský. Už mu to bliká. Mně to nejde přepnout na hardy. Já už nemám další hardy. Nemáš hardy další. Sendit. Posílám mu to tam. Jo, my jsme McLaren. Jsem před ním, jakž tak? Já na ní nemám DRS na Tomáše, přede mnou. Tak ho tam zavři, kámo. Nemůžu. Jak to, že tě tak moc předjel, kámo? Byl desetinu za mnou, když... Teď ty musíš, Tomáši, teď jsi na řadě ty. A ti budu dál, DRSko. Jo, to už funguje, no. Brba se musí dotáhnout. Yes. Se dotáhnu jak nic. Jo, ale mě už to nebaví. Ty pičo, ty, teď jsem to málo ztratil. Teď urvej mu křídlo. Braň to, Perez, pojď. Snažím se, vole, snažím se. Teď ho zavři, kámo, teď ho. Jak asi jsem na vnějšku? No, jak asi chceš zavírat, když jsi na vnitřku, ty kriple? Jsem za ním na vnějšku asi, že? Ale líbí se mi, že dokázal tu naši ligu docela stmelit. Všichni proti němu. McLaren s Red Bullama, no jo. Kdo by to byl řek, vole. Pošli mu to vstyky. Pojď, vole, dělej! Send it! Jo! Hezky! A moji už jste mi skoro dali okolo do prdele. Yes, I did it! Kapr zpomal. Jo. Do piče. Ne, ty jsi kokot! Ty jsi... Já vám ty to už nedrží. Ty jsi dement, já schválně zpomalil, vole. A mám DRSo. Mamo! Vrba, pojď, musíš. Stand, půl stand, roši, ty vole. A mě se nevycvokně to... Neser se s ním! Už jsem nemohl. A už fakt potřebuji, jsem safety karte v piči dole. Jo, udělej. How? No, ty jsi to zakřík. Kámo, já jsem se roztočil, tak možná... Ne, nebude safety car.
Kámo. Kaprvaj. Kámo, je to 20 vteřin. Ty už máš na sračku, ne, ty pneumatiky. Asi jo. Je to. 50% na nich mám, kámo. Jakub Pérez Vrba. Český ministr obrany. To se do mě strčil? Ti ujede, kámo, o půl kola na rovince, mo. To taky nechápu, on ti furt ujíždí, kámo. Ty vole. Já jsem jak Vettel, vole. Závodím a ještě jsem tvůj race engineer. Chtělo by to ale ten safety car, chlapci. No to bych chtěl jako prase, vole. Začínám pomalu, ale jistě cítit, že na těch médiumech to fakt nepůjde do konce. Já na těch stovtech, vole, taky. Teď jsme teprve v polovině. Jak to chceš dát do konce na těch médiumkách? Aspoň se snažil. Jo, držel se docela dlouho. Ty jsi furt loser, ale to nevadí. My tě máme rádi. A i rádi prostě. Já to nemůžu publikovat. No já jsem si zapomněl stříhat to natáčet celého, tak brýším se ty zase. Jenom. A tam špaček mimo. Kámo. No tak. No já nechápu, proč jsi tak pomalej, vole. Proč nesem nejmenuji žádným rybým jménem, vole. Dneska jsem měl pstruha na oběd, tak jsem si říkal, jestli jsi ho neznal, Ondro. Bratranec, vole. Z kolena, vole. No, máš, ty jsi ještě na těch softech furt? Jo. Kolik na nich máš? Počkej. 68. Jsi šílený, co? Proč je tady to debilní pravidlo, že musíš mít dvě sady, abych šel na další softy? Vy jste hlavně mohli pomalu dojet už na těch softech. Jakoby jo. To musí dát, kámo, ty médiumy dokonce, když jste to dali na softech 20 kol, ale. Kámo, ty chceš jako ještě stavět? A nikdy vás nikdy! Ho! Kámo, dej mi safety car. Jo, jo! Snyk, kámo! Akorát jsem byl v pitu. Yes, let's go! Nice, boss. Já jsem se dostačil! Já jsem byl v pitu přesně na 80 km hodině, tyjo, mi se zastavilo srdce na chvilku. Ty Špaček to neskutečně rozmrdal. Špaček hrdina dne. Obětoval se, pro tým. Piče, to si moc nechytal. Jak to, že? Máš drive-thru? Mě to dal 5 sekund. Ty jsi blbec, kámo. Ty vole, to je tohle rychlej. Ty vykával, ať mě k tomu pustíš. Kámo, to je ta vyp***ná hra, vole. To je vyp***ná hra, vole, sku***ná, vole. To, vole, je... To musíš publikovat. To je, vole, taková r***ná tahle hra, vole, že... Ty p***čo. Ale, tak mě, vole, půjč někde, zdržuješ strašně. Můžeš se držet za mnou v DRSu. Jeď. Nejhorší místo na trati, kámo, super. Dík. Mamo, já jsem v 8 desetinách, jak to, že nemám DRS, vole? Nebyl jsi v tom bodě. Ne. Ty pičo. Come on. Pojď DRS. Máš ho? Mám ho, nice. Ještě jedno kolo, kámo, já jsem před ním. Kdyby jsem Ying nepozval, to je ta blbečka, tak dneska mám první výhru možná. Ježiš, to nemůžu takhle brát, vole. Kdyby, vole, tady nebyl ten blbeček, tak jsme tě všichni porazili, vole. Jako Pusek, tak už uhni, chlapče. Pusek se nenechá. To je zvíře. No, vole, je v prdeli. Ždíme to auto. Jo.
Nechápu, jak tohle z toho mohlo ustát. Kámo, pustíš mě nebo ne? Jo, věď jako. No já se snažím, ale ty tam seš na Apexu. Co je? Jsi se snažil. Já jo, víš co. Kámo, ty jsi strašně ale pomalý. Akle už to dál nejde, vole. Ty mě tady jste tam všechno zbršuješ, vole. Ty předěj. Yeah. Ježišmarja, hochu, už je to tady zase, vole. Myslím, že situace v Red Bullu je stejná jak z McLarenu. This is your final lap of the race. Kámo, pošli mu to tam. Nemůžu teda sebe vražet. Tak mu to tam pošli teďka na tom druhém DRSu. No, teď jsi kouště za ním, kámo. To je hajzl, ne? To je! To je čurák, vole! Člověče, to si nezvykaj! To nedáš! To nedáš! Ne! Jo! Kámo, kámo, já budu před kaprem. Yes, já budu před kaprem. No, a i když mu smažil těch 10, vole. To je zvláštní. Oh my god. Píčo. Tak, kdyby si jel každý závod s tím, že nemůžeš být první. Jo, no. To je kdyby jezdil PS4 já, vole. To je horší jak Scia, ty v PSku. Jo, přesně tak. Ale jako, to je vo mnohem horší úroveň, tohle. Ah.